A už mají otevřeno, ne? To člověče, ta hlavička není až tak slyšet na dalších bytech. Je slyšet jako přes dveře na chodbu. Tak, co si dáš ty pivo? Podívej se na to. Maro, ty jsi neměla čas se nasnídat, ne? Ne, teď stávala ve 3/4 na 10. Co? Není nikde No jistě. Když jste to Všechno. všechno. Ještě jsem uvažovala o výzku, ale to si nechám do bošiček. bylo. tak teda jedem, no. Januška tady na stůl. Ale A nechám ti pak auto, hodit nás do zkrátovaného jaký příležitosti tady na takovým odlehlým místě, že to já bych si vzala asi odlehlým, tak ono to není zase odlehlý. Někdo ne... Ten už to vzdál. Ne. Ten to vzdál. Když ty velitelský pudy v něm jsou pořád. Dívejte se. Jo. Všechno uspěl, ano, jistě, no. No. To chce možná, aby to stále rovně takovou. Myslím, že tady bude ten Duka taky. No, tak jsme říkali, že přijedeme do Lisy. Pan kameraman, ahoj! Čau, čau, chlapci! Máš to jít se zvukem? Určitě. Prostě nebyl žádný jiný kámen, žádný Vidíš to, Pepejku, kam se stáš dostal dneska? Až na Grál, to si netušil vůbec. To jsou... Já jsem pod železničním mostem Čelapijících jsem v životě nejel. No já z druhé strany. Hodně historie. Máme asi tady přes Karel.
Tam se jde blbě ten kousek z Čelákových potom podle těch malých se jde špatně. Tam je to dost kadebu. Akorát nejhorší je poslední hospoda je v Káraném a ale můžeme jít až do Boleslavy a do Sáku. To je dobrý. 80% městí to říká pravda. Já už jsem na tebe koukala vevnitř, to nemohla poznat. Já jsem to asi dělala doma, no. Ale to byly radši. Tak, chlapci, a teď se musíte smát, že teď se to točí. Jo. No, co? Na mě. Ne, na mě. Ty jsi říkala, že mě natočíš, já se budu spát. Sama se spát. Ale když jsem to Olomoucký, to nemůžu vyplatit, točila ten pěstí. A pěstí a já to Já si na to ještě odemknu to kolo. A stihneš to? A to už filmuješ, ne? Co? Ještě nefilmuješ. Jo? Jo, už jo. Nevidíš, to směl říct. Tak, a teď jsme tam všichni. Tak, a můžeme. Asi jo, tak. Já to musím ještě sebrat. Počkáme na toho míru, než ale tak my jedem. Jo, tak my jedem. Jejte, čau.